Dobrý a dneska tady je další video z Minecraftu s z dobrodružně jako z A dneska je to tady lidi. Vím, že minulý díl u Maky nevyšel, bohužel prostě nějak jsme to nestíhali, protože ty přípravy na ten, na ten měsíc fakt byly velký, můžete si za náma všimnout, máme tady toho hodně za sebou a zároveň teda i hodně věcí máme v čestkách ještě připravený. Já jsem sakramenský zvědavý, jestli to vyjde, protože jestli to nevíde, tak jsme v Aizlu. A jestli jsme na něco zapomněli, tak jsme fakt v totálním hajzlu. Máme tady dvě čestky. Uh, pro Maki jsem připravil tu čestku. Maki, tak je uh, Protože tam máš i jakoby modrej uh, padák a takhle. Uh, v podstatě jsme si připravili věci jako i s nějakýma prostě tady s uh, fuel loaderama. Jako máme tady prostě teda připravený obě dvě rakety. K oba dva tady máme uh, armor standy s uh, novým vybavením právě jakoby na s jakým tím, tím armorem právě jako do vesmíru, co jsme si kraftili celý. Máme tady oba dva, tady máme heavy duty oxygen tanky, ve kterých máme tady kyslík, máme tady i všechny díry, všechno, co potřebujeme prostě do vesmíru. A máme dneska v plánu s Maki prostě vletět do vesmíru na měsíc a zároveň udělat na měsíc nějakou tu základnu. Já se na to strašně moc zvědavej, jestli nám to vyjde, protože jestli nám to nevíde, tak jsme v hajzlu, Maki je, Maki má lajku. Jo, ale v ruce ji nemám, jo. Kdyby tě to zajímalo. A jak jako, že ji nemáš? Jo, tak jo, mám, sorry. <laughs> <laughs> Já jsem si právě říkal, co to sakra. Uh, jinak, Maky, To, si jdeš, tak můžeš dát na sebe ten, ten armor. V podstatě by měl být v podstatě skoro stejný, jako máme jakoby na sobě, dejme tomu. Yeah. A, a hlavně, co je na něm dobrý, na tom armoru, takže je ještě nabytej z elektřiny. A ještě botky, ještě máš nějak, potom dole jsou ještě úplně boty, jo, oni tam sice nejsou vidět, ale jsou tam, jo. Dobře. Takže si ještě taky vem. Uh, já si vezmu i ten druhý armor, jo, Ra radši ho vezmem. Počkej, boty. Jo, jo, jsou tam dole, Musí, jako jim klikni na to a sebereš je. Jo. Jo. Moje prostě tam vidět nejsou, ale prostě Dobře. jsou tam, no, nechápu taky. Uh, ten Armor, který jsem si sundal, tak ten si radši taky vezmu. Kdyby náhodou, máme přece jenom ještě backpack, že jo? Takže ten se tam můžu dát. No a jdeme se do toho vrnout. Ještě si na sebe musíme dát samozřejmě ty klasické věci, jako Oxygen Gear. Když dáš Mám. inventář, tak si to tam. Já to Mám. ještě na sebe nemám právě. Padák, asušel. A tohleto. Jo, tohleto si tam musím. Já tady ještě koukám, ještě ty, uh, ty kyslíkové masky, že jo? Teda ty kyslíkové bomby, mm -hmm. to jsem chtěl říct. A Už co to tam je na levo a nahoře? Nevím. Já pak taky přemýšlím nad tím, co to přesně je. Jenom aby to nebyla nějaká věc, která jako, kterou prostě nutně... To je pod... důležitá? No jako... Teď si trošku jako říkám, ale počkej, já se kouknu, jestli náhodou jedna tahle ta věcička, jakoby náhodou, jakoby tady není nikde. Jestli jsme ji neměli náhodou vycraftit, jako nevím, tady to přesně není. Taky ne, no evidentně to vykraftěné nemáme. No, nevadí. Já budu spolehat na to, že bychom měli mít všechno. Jako já jsem se koukal na no, návodu, na všechno možný a podle toho návodu máme mít všechno, jo. Uh, dobře. Jako pokud se to nevyplat, nebo pokud to nepůjde, tak při nejhorším lidí si to budeme muset givnout, jo. Doufám, že vám to nebude vadit, prostě při nejhorším to givnem a mělo by to prostě faktčit. Nicméně. Vezmu si všechny další věci, co tady teda ještě tady v inventáři mám. Já mám asi všechno. Já taky. A jdem do se do toho dát Maki? Jdeme... Jo, dobře. Pravým tlačítkem. Pravým tlačítkem. A dáme space, jo, za tři, dva, jedna, teď. 20 sekund do startu lidí, jdeme se do toho vrhnout. To tady budeme čekat 20 sekund. Jo, <laughs> nic měl, lidi. Určitě, jestli se vám ten díl bude líbit, já doufám, že jo, tak určitě hotel like. E, Maky, prosím tě, nedotýkej se něčeho na klávesnici, protože když budeš třeba dávat doprava doleva, tak tu můžeš tu raketu vychylit z kurzu. Proč začínám hořet? Neměla bys. Ubralo mi to půl srdíčka. Sakra. <laughs> a sem bež. Letíme. Jo, máma, máváme, vidíš to? Jo, a jo. <laughs> máváme našemu světu. Já čekám, kdy se něco pokašle. Ne, nesmí. Nesmí. Jinak, vyletíme do vesmíru a bude mít dvě možnosti. Buď můžeme jít na, na Měsíc, na který mu dále chceme jít, anebo druhý, za druhé můžeme jít. Na Zemi. Ne, můžeme si vytvořit svůj vlastní vesmírnou stanici. Uh, já myslím, to možná musíš jako první, ne? A nemusíš, můžeš si právě vybrat. Dobře. Takže je to v podstatě na nás, co, co si vlastně vybereme, ale já bych právě spíš šel právě do uh, do toho měsíce, protože ta vesmírná sejnce taková jako přijde mi jako... No to je pak fajn, když máš už i Mars. Jasně, no to bychom si když tak potom mohli asi udělat později, no. Jinak lidi, omluvám se fakt, dole zase mi najednou tady zase vyskočila nějaká notifikace. Nicméně teďka už si to můžeme vybrat, takže... Uh, Merkury. Ne, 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 ne. Klikni, uh, počkej, já musím, že my se musíme... Dej uh, overworld nalevo a dej, klikni na měsíc. Nalevo mám dát? Počkej, no. A dej, ať klikni e, jo. na měsíc. No. A dej nahoře lounge. Jo, tady. Já jsem to dal a já doufám, že teďko bude v pohodě, počkej, teď to bude zajímavý, teďko se to načítá, jo, no, já si myslím, že teďko se generuje ten měsíc celý, jo, prepare for entry, jo, máme se připravit na to a furt se to generuje podle mě, a, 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 a jo, a drž si space, ať zpomalíš. Jo, já tam ještě nejsem. Já už teda letím dolů, já už mám teda teďko Až jakou teď. tu, chápeme se, jakou tu přistávací no, sondu, jasný. nebo co to je, jo. Držím space, jo. <laughs> jakoby... A teďka budeme ho... budem každý úplně někde jinde. Vždycky ho Maki, můžeš pouštět chvilku, jo? On taky... Blbej mám takový... Jo, už se pode mnou generuje! Oh. A co, když fakt budu někde jinde než ty? Já si myslím, že ne. Měla by se podle mě uh, spavnout někde vedle mě kousek. Spomal, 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 tak. Hezky chci přistát krásně. Jsem na měsíci! Dobrý, jsme tam na stejném místě. <laughs> <laughs> už mě vidíš ze zora, jo? Jo, jo. Je, už tě vidím. Ahoj! A to je to zvláštní, jak vůbec nic neslyšíš. A co bys chtěla slyšet? Já nevím, jak třeba to, že si přiletěla, jo? E, to bylo celkem fajn, kdybych to slyšel. Oká, ok, hele, dám shift. Můžu skákat. Čekám, kdy začneme umírat. No, no, právě, jako já se taky docela jako bojím toho. Mně se mi líbí to je, že tady máš prostě ty... Uh, jak mám tu položit? Nožky, nebo víc, že víš, co myslím. Uh, jo. Jak to chceš položit? Chceš je. už položit vlajku? Tak drž pravý jo. na myř a polož. Máme tady naše vlajky, jaká na nich nejsou naše, naše tváře, což je takový docela ne, že ne? Jsme na měsíci. Paráda. Na levomaky a můžeš vidět takový dvě modré věci. Napravo? Sorry, na pravo. Já jsem dement. Co? Můžeš tam vidět dvě, dvě velké modré no. kapsule, to je v podstatě klo, tvoje úroveň kyslík, kys, no, kyslíku. Chápu. No. Jinak tady do toho, ještě do toho Space Landru můžeš pravým tlačítkem, myslím, že kliknout, ale já měl takový dojem, že by se nám tady. Jo, jo, klikni tam do toho pravým tlačítkem a jak tam máš ty dvě zelené věci? Já jsem si je vzala a dala jsem ti i uh, tu. V té četce, co jsem, co jsi měl na Zemi, tak jsi tam měl uh, ty, ty celky ty nádoby no. na ty tak si z toho vem ještě benzín. Jo, to je vlastně jaký pravda. Ok, já tady mám 26, myslím, že podle mě eh, jedna, dvě nebo takhle bude stačit podle mě. Ale kolik to tam mám, nevím kolik to tam je, ale Jeden. Nebo právě na to musím kliknout? Jak já to mám vědět, prostě vezmeš tu tekutinu. Pá, <laughs> přemýšlím tím. Já jsem ji tam hodil a nic se neděje, víš, o to jde. Ježiš, nemáš ji tam házet, máš to vzít do toho. Jak to mám vzít? Norma, no asi jo, normálně jak z klasických A to věcí. nejde, tak to zkus, mi to nejde. No tak v pohodě, já nevím, jak to dělá, ne? Já to taky nevím. Hm. A jinak já tam pro, se, pro tvoje info mám tam ještě tu tvoji raketu. V tom tvém. Já ne, já ji mám u seba. Tak jo, a teď se na to kliknu a už to tam není, no tak to je divný. Hm. <laughs> Dobře, uh, no, jelikož nám teda kysík začíná pomalu a jistě ucházet, tak bychom možná měli... A, tak nevím, jak to mám dostat z toho, ale no. dá se to z toho dostat. Dobře, tak potom to nějak můžeme když tak získat. Hele, nechceš tady třeba rovnou, rovnou postavit základnu? Takhle, já chc a ty chceš takhle být jako v nížině, jo. A proč ne? Já chci trošku vejš. Chceš vejš, jo? No, jasný. Dobře, no, tak teda jo, no. Ale já jsem teda rád, že nám všechno funguje, jo. No já jsem fakt rád. No tady bych to udělala. Ok. Tak tady tak... vidíš všude. Můžem, Máš tak... To blízko. Hele, tak já ti vyhodím. Tady jsme si vzali quartz glass, což my do, trošičku doufáme v to, že ten quartz glas bude pevný materiál, přes který teda kyslík nebude utíkat. Jestli <laughs> jo, tak jsme vajzlu. No, a jaký, Magi, nemusíš dělat to s tak velkou jako místnost. No, nedělám, neboj. Dobře. Je, yeah. Dobře. Jo, dobrý. Aspoň to z toho vypadne. Mm. <laughs> dobrý, tak já už tady taky začnu tady takhle. Uděláme si... Já nevím, přemýšlím jak velkou místnost teda. Nějakou kopuli uděláme? Uh, možná, můžeme. Dobře, kolik máš tady bloků? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Ok. Děláme to takhle hezky do kolečka. Jak lidi, pokud se divíte, že slyšíte nějaký obsa, tak... Já mám otevřený pokro, hurá! <laughs> Ale jo, a zároveň teda musíme vytvořit teda, maky se teda asi o tom teda postará, musíme vytvořit teda uh, místo pro dveře. Aby jsme tady teda měli jakoby... Uh, a máš ty bloky? Mám, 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 Aby jsme tady teda mohli mít právě jakoby dveře, které nebudou propouštět kyslík, chápeme se. Teď koukám, že jsme, jsem já získal malou radiaci, mi to hlásí. Jo, mě taky. Tak to je taky naprtnou. Ok, uh, tak to bychom mohli dát asi nejspíš sem. Takhle, já to tady dám asi, to bych mohl vykopat, jo? Takhle. Raz, dva. A jeden tady takhle nahoru, s tím, že tohle tady bych teda vykopal a dám sem tenhle ten airlock controller, což je teda věc, která by se měla automaticky otevřít, když já teda přijdu, ale bohužel teda asi tam budu muset dát teda i lever, koukám jo, už to funguje, dobrý takže to je první a teď musím dát z druhé strany ještě teda pokud to teda dobře chápu takže uh, raz, dva raz, tej kontroler a tej děura frame a frame, tak a funguje to, jo he, funguje to úplně oboje, že nemusím tam dávat žádný jiný a funguje to úplně v pohodě. Mhm, mm dobře. Počkej, je to open it. Jo, funguje to, paráda. Takže tohoto bychom měli a teďka už teda jenom vytvořit nějaký to, nějakou, nějaký ten kyslík, jako je. Chceš tady dát všude tu, ten dirt? Uh, já to dám ven, ale já se nevím, jak to bylo do sebe napojený. <laughs> to bude byl takový trošku problém, no, my toho jako moc jako ještě neumíme s tím napojením. Tak, nebo, tak tady dáme, možná bychom to měli dělat trošičku větší kvůli tomu stromu, hele. Já to dám ven, ten strom, nebo to mám, já bych to dala ven teda. A jakoby tady chceš nechat právě jakoby přes K ten kabel to nějak potom? No, no, no. Já si pár říkám, že jako a nebude právě tudy jako Jo, takhle to chceš udělat. Haha, ha, takhle to chci no, udělat. tak já to nevím, že já to já neznám. Já taky nevím, prosím tě. <laughs> tak je jako zajímavý, že to tak chceš jako napojit. Jo, tak to asi to otoč. No, právě jdu na to. Jo. Yeah. Já teda jako doufám, že to bude fungovat, no. Počkej, teda ta ne, která tam jde? To ta druhá strana možná. Já nevím, jak to vypadá z té druhé strany. Hele, počkej. Já jich mám víc, víš, já potřebuju všechny. Počkej, ne, ten tam patří. Sorry. Jo. Myslím ne. Dej jo, máš. Házím ti to. Počkej, teďka zase nevím, která to je. Jo, ta to. Tohle je oxygen kompresor. Já dím... ti tam dám úplně všechny. Dobře. Sice nevím, který, jakože, kam co patří. Je! Yeah. Je. Yeah. Já ti ten blok. <laughs> Já právě vůbec nevím, jak to má fungovat. Já mám spíš dojem, že to ten. Co, co to yeah. bylo? Je yeah. <laughs> to dostává, jak to lítá, no. Jo, jo, já chápu. Jinak dneska bychom teda chtěli lidi tady dneska udělat teda nějakou tu základnu, právě. A teda, jestli se k ní doberem, že? No, jestli ji vůbec jako uděláme, bude to docela jako zajímavý. A pokud se nám to podaří, uh, tak bychom v příštím díle teda asi u Maky, bychom teda chtěli udělat nějakou asi proskoumávačku tady. Aha, mohli mám. Možná tam nevím, přemýšlím, jak to třeba udělat, to je jako zvláštní. Já tady sice jako vedle pro info vedle mám, jo? Nějak tady otevřený, ale moc se v tom jako nevyznám. Což je takový napr. Když mě štve, jak skáču furt. Ne. Já totiž auto jumping a mě se to furt nechce, nechá jako vypnout, to nechci. No jasně. No, počkej, potřebuje to teda energii, takže uh, hodíš mi taky ty solární panely, já to nějak zapojím i s těma trubkama. Yeah? Je? to. Tak, <laughs> ne, kam do hajzlu. Počkej, kde jsou? Jo, máme u sebe, dobrý. Tak, já teda tady dám teda solární panely, někam je tady teda rozprostřem, maky teda je teda vzala. Tak, už jsou napojený, a do čeho to mám napojit? Tady... Tohle? Možná, nevím. Jde to napojit? No prostě ne. jeden z těch tří to bude, jo. Jasně, uh, no tak sem to momentálně teda napojit nejde. Počkej, Maky, počkej, házejte tady všude, já potřebuji tady do nějak napojit. Já nevím, který totiž, který to byl z nich, těch stříl. Jo, já tady teďko jsem to odkopal, když Ježišma... má. Já se k tomu nemůžu dostat. Možná to bude teda ten, ten, co jsem tam dala jako první. Uh, jo, dobře. Ale člověk si to nepamatuje, jak to furt napojuje. No, já to chápu. Tady máš tohleto. Počkej, tak Tych hodíme tam. tam do... Op. tak. Tohleto by mělo teda začít fungovat. A, hele, už to do sebe střebává teda kyslík. A to má být teda obklopený těma listama, jo? Jo. Ale ty ho musíš dál výst, jo, takže počkej. Do... A to máš teda vec právě tím... Jo, tam tím směrem, vidíš to, jak tam máš takovou udělanou takovou tu... Jo, ale to, to, je těma, těma druhejma. Už podle počkej. mě, ne? Ty Čekaj, má... Tady jich máš šest. Tady jo. máš. Děkuji. Oh, paráda. Tak, a já to tam teda nechám nějak vést. Už to tady tak krásně vedu, já se musím tak z druhé strany, to tam nějaký. Je, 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 vždycky jak vyskočíš, ty opět na prd. Jo. Čekej, tady toto já z zničím, jo, tam už to vidím, jak to tam vede, takže tudy, tudy. A mám to vést teda k nám dovnitř, jo? Jo. Tak, no, jako by jsem u té joury. No. Už jako by, jo, vidíš to? Aha. Ještě ty máš v tomhle nějaký ten stroj, jo, pozor na to, to je Oxygen Sealer tamhle. Ten... Šišmara, nemám ráda skákání. Takže ne já ho asi zničím, jo. Já ho zničit. Já to zničím, dej mi ho. Tak, mám ho. Jo, vidíš, on je otočený zase. Tak ho otoč. Jo. Mě se s tím už nechce srať. Chápu. Takže já, já půjdu asi ze, ze, zevnitř. Okay. Je, jakže jsi to jmenovalo? Kompresor? Jo. Je to napojený, koukni. Musel zase se vycházet. Jo, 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 je. Takže paráda. No a co tečko? Já koukám, že ten kompresor... Jo, taky potřebuje energii. Právě. No. Ty tu, uh, ty máš ne, ještě ty solární panely, nebo ne? Nebo ty jsi tam položil všechny čtyři? Právě položil jsem tam všechny, všechny čtyři. čtyři. Jenže právě problém je... Jeden. Jako, Ukradni jeden. No. A běž tam. Dovnitř? Jo. A napoj to zase na ten druhý. Takže bych tady měl dát prostě jeden solární panel. No. Ale nevím, asi to bude fungovat, jo. Doufejme to, v tom. to uvidíš, ne? Jo, funguje. A co teď? No, no, už to, už to teda jako bere. Bere energii, je v tom i oxygen. A ten třetí, a jak tu chceš napojit ten třetí? Já nevím, jak jsme to tam měli. Já mě mám nevím. právě tady, to je fuel loader, to ne. Oxygen sealer. Tak to je ten druhý, hm, já nevím, jeden z nich to je buď tenhle nebo ten, co máš v ruce, tak dělá ten kyslík. A on by ho měl jakoby pouštit tady sem dovnitř? Jo. Jo, jinak tady máme maky dňouru, pro info. Ne, ne, nemáme. Nemáš. Co to tak vypadá, že to je dňoura, víš? Počkej, tak já ti to vyplním, aby ti to nerozptylovalo. <laughs> Lepší? Jo, jenom by to tak ukazuje, že to je asi. Jo, tam taky mi to ukazuje. Teď to je, to je zvláštní. No tak nic. Uh, já tady já to ještě koukám, jak by to mělo teda fungovat. Uh, Oxygen Collector. ale to je zvláštní, úplně nechápu, jak to máme udělat. No, jako. Možná dám, tady ty lidi chvilku, my se možná to nějak podíváme. A snad to bude fungovat, protože teďko jsem trošičku z toho teda jelen. Yes, lidi! Je to tam! Počkej, check pending. Sealed. Je tam napsáno, že, že to, že to je ono. Že to... Že by to mělo fungovat. A kádo, taj, seal, co, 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 tady disable sealed, co to, já nevím, co tady se jako děje, jako nevím momentálně. Vidíš, jak tam je furt jako, že thermal control off? Jo, koukám na to. Maky neměl u sebe mikrofon, pardon. <laughs> e, je to nějaký zvláštní. Oxygen News 40 lomeno sekund. Ale furt si tam ukazuje, že sealed a pak jak najednou, že... Check pending. Tak to sundej si to a uvidíš. Cože? <laughs> Někdo musí být pokusný králik. Hele, enable seal ještě jsem hodil. Furt, že check pending. Je zvláštní. Nebo to prostě, já nevím. Dostane se to k těm stromům? Já, počkej, já vím. E, možná už fakt vím, e, tam ještě píšou, že jako by ty stromy by měly mít kolem sebe prý vodu. Nebo kousek u sebe, víš chceme myslím. Mhm. Mm A my jsme ji vlastně brali, že jo? Jo, jo, já ji mám, já jenom se tam prokopu nějak. Já ti to udělám. Teď tím tím drillem to je nejednodušší. Tak pokud to bude fungovat jenom kvůli tomu té vodě, tak by to bylo parádní. Pohodě, já mám vody. <laughs> Koukám. Super. Už mám i nekonečný zdroj. Paráda. Tak no. celou už teď? Hele, furt to píše, že check pending a pak starting a pak najednou sealed, jo. zvláštní. Jak kdyby to prostě ty, jak kdyby ty stěny nebyly... Chá, víš jak to myslím? No, vím jak to myslíš. Uh, máme prosím ti ještě nějaký ty uh, listy nebo ne? Jo. Já vím, že bych to tady zkusil prokopat, protože mi přijde, že tady to. Tato... Na. Tam ti letěli. Dobře. Jo, tady koukám. Oxygen, storage. Jak kdyby to nemělo dostatek toho oxygenu. Mhm. Mm to mě přijde. Všimni si toho, když to toho pravým tlačítkem, jo. jo. Jo, jo, taky jsem na to koukala, protože to všechno jde do tamtoho stroje. Myslíš si, že možná máme to tady strašně moc velký na to? Ne, když dej tomu chvilku ono se to vyplní. Ale okej, okay, jak si Maki říkala, jo? Sundávám si masku. Počkej, možná ještě ten postroj. Jdu v pohodě? Jo. I lahve jsem si sundal. Žiju a nic mi není? Počkej, vylezu ven. Jo, oxy... už mi to psalo, že warning. Takže máme to dobrý. Možná to tady jak takhle občas jako blbne, že furt neustále se to jako tady nějak, jo, jsem no, tam furt nějaký kraviny. Tady koukám, že už se nám to taky naplňuje. Oxygen storage. A protože tady to máme úplně totálně plný. Ale... Evidentně to funguje, je to v pohodě a... Dobry. Máme to přichystaný, máme přichystanou svoji vlastní takovouhle krásnou... Sice malou, jo, ale... Máme základnu na měsíci, to je to nejdůležitější, co jsme jako asi chtěli udělat. Dneska. <laughs> no, no, takže to je paráda nicméně, ještě teda, aby jsme teda si mohli, můžeme si doplnit teda ty, ty, můžeme si doplnit uh, ty tanky, já mám sice teda ještě jako tři, které jako neustále, jako by nebyly uh, použity já je dám třeba, no dvě si dám tady dolů, ale chtěli by, chtělo by to třeba doplnit ještě tu uh, jednu, kterou mám teda jako by takovou celkem, jako docela ale jeden nebo noc Há, to já ti nepovím proč. Aha, fungujou mi. Jako, jak to chceš... Vědě... Jakože... Ne, že jako, jsi... jako důkaz, fungujou mi moje torčky. No, protože tady máš kyslík. Tak jdem ven. Zkus to. Ha ha! Ah, fungujou, I když tak lidi tohle to jsou ty torčky, úplně na začátku vlastně, jak jsme měli ten modrý strom. Nebo s modrýma uh, těma listama. Tak, to je ten mendril, Tak, to jsou jeho torčky, který, jeho, který se dají v z něj vyrobit. A Venda mi nevěřil, že budou fungovat. Ale. A fungují. <laughs> Jinak já teda zkusím teda napojit ještě tady tun tu přístroj. Uh, je to takhle? Jo. Tak, je to napojený. Tam to můžu zničit. No a tady se ten přístroj by nám teda měl naplňovat teda ty. ty tanky, jo. Takže. To se právě bude, když tak uh, moci používat, když náhodou třeba přilezeme z nějaký výpravy, tak... Uh, počkej, připojí se to k tomu, nebo... Jo, počkej, já tady to ten... Tu, ta točka se tady celkem jako nehodila. Tak jsem ti ji zničil, Maky. Dobře. Cože? A nevím, kam... Kam, jo, ale tamhle za... Zabug... Dobrý, mám Tak já ji dám vejš, víš, takhle. Dobře. Protože já jsem to potřebovala napojit, já jsem to chtěla dát tady k tomuhle tomu. Tak, mi se tady, tady naplňuje tenhle ten tank, což je paráda. No a... To bylo prostě vlastně potichu. Ty, že já jsem si nevzala ty ty... Co? Uh, stromečky. My že jste mohla dělat hezký... Svoji zahrádku. Zahrádku, jo. jo. <laughs> no dobrý, tak... Abych se přiznal, já vůbec nevím lidi, jak dlouho natáčíme, ale myslím si, že vypadá to, že úplně ideálně bychom to mohli dneska skončit. Doufám, že se videjko, první videjko z Galactic, Craftu, jako by z galaxie, z toho, že můžeme teda lítat ve vesmíru, líbilo. Pokud je hodně like, uh, co je? Nic. Jako když si to sundáš, počkej, jak to, že umíráme? Nevím, radši si to nech, to musíme ještě vychytat. <laughs> Možná to, je, jestli to nejsou radiací něco. Možná, spíš, jo. Tak tohle je vážně divný. Mře, když sundáš tu masku, tak je to v pohodě. No, v pohodě. No, tak uvidíme. <laughs> tak jo, uvidíme se lidi někdy příště teda u Maky, konkrétně teda v pátek, a kdy už teda budeme konečně tady proskumávat teda vesmír nebo měsíc a hlavně budeme bojovat s nějakýma těma příšerkama, tady jsem to zvědavý. A hlavně se těším, až objevíme tu um, vesnici tady. My Ta je hodně dobrá, ty jsme hodně fíplí ty vesničaniny. Jo, to je fakt. Tak jo, uvidíme se příště a zatím čus. Čus.